tohle, myslíš, že bude? Nebo co bude? Dopis. Můžu vám. Mami, dej dopis. Co jo, a což tam žádný nebude? Prosím, mami. Halo, odemři. Obráceně. Tak. Včera už se to šlo, hele, včera už to odemkla. Teď je to půjde. Odemkni. No, vidíš. Co tam je? Dopis. Dopis žeby. Dopis žeby, jo. Podíváme, odkud přišel, ale myslím, že to je zase od těch dětí, dělej to po tohle. Já to zamknu, neboj. Otočíš se na mě? Paruško, na mě.